Plničku, bude piškotek, jo? Bude piškotek. Vážně. Jo? Bude piškotek. Bude piškotek. Jo. Ty jsi moje zlatíčko, ty mi děláš takovou radost. Ty mi děláš takovou radost, ty moje štěstí. Takovou radost mi děláš, ty má pusinko. Tak dáme ještě jeden, jo? Dáme ještě jeden. Jo. Dáme vitamin B. Dobrý, to bylo dobrý, jo. Tak, už nic nemám. Už nic nemám, ne. Už nic není. Ale tak teď pojď spinkat chvíli, pojď, Toňo. Pojď chvíli spinkat. Zlato moje malý. Ty moje pusinko. Ty moje pusinko malá. Nebude už piškot. Až za chvíli.